Na Staroměstském náměstí v Mladé Boleslavi se odehrály v pořadí druhé staroměstské slavnosti. V počtu stánků byly poměrně skromné oproti jiným zářijovým akcím, ale s doprovodným programem a nabídkou občerstvení měli lidé další příležitost se zabavit a potěšit i své děti. Organizátoři a pořadatelé to pojali tak, že se tady vlastně kromě samozřejmě bohatého kulturního programu představí také místní živnostníci, ať už tady mají svoje obchody a provozovny tady na náměstí, anebo jsou z nějakého blízkého okolí. Takže je to vlastně taková ta kombinace toho zábavného odpoledne, kdy si můžeme poslechnout nějakou skvělou kapelu, dobrou muziku, ale zároveň vlastně můžeme ochutnat to, co nabízejí místní živnostníci a nebo co tady prodávají. Staroměstské slavnosti vznikly v roce 2020 jako oslava 10 let od revitalizace Staroměstského náměstí. Organizátoři se rozhodli z původně jednorázové akce udělat tradici. Jsou tady nejrůznější stánky, teď tady byla před chvílí prezentace MB pivovaru, který je tady kousek odsud a který tady prodává svoje pivo. Na druhé straně proti tomu tady reprezentuje David's Barbershop vlastně svůj biznis, to znamená, že ukazuje, jak se stříhají a holí pánové a co všechno, jaké služby vlastně u nich nabízejí. A takovýmhle způsobem se tady vlastně prezentují i další aktéři, kteří tady na Staroměstském náměstí podnikají. Pro děti byl připraven nafukovací hrad a vystoupení klauna Ferdy. Na dospělé pak čekali kapely Lady Praga, Kafe a KTP. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.